No, takže scháněli talentované děti. No, tak jsem přišel. A to tebe vybrali? Jo. No ne, tak ono to není tak jednoduchý, ono dítě, který začne takhle brzo hrát, já tomu říkám, že brzy pozná dospělý, nevím, jestli jsi měl podobný dojem. No měl, já jsem vlastně strašně rychle jako v tom divadle zestárnul, tak jako zdětkovatel a od té doby už to se mnou. Už se to drží. Už jsem prostě moronc. Jako no, počkej, ale ty seš takovej jako tenhle ten, ty jsi pak dělal normálně školu, ne? Dělal, takový ale ten... zkoušel jsem to několikrát se na ní dostat. Já jsem, totiž to je to, já jsem v 15 letech vypadal, že mi je třeba 12, 11. No to 11. Se dělá, no. To je krásný. To ti zůstane na celý život. No, byl jsem malej, to už teď nejsem. To se zlepšilo. Výrazně, pak jsem se vytáhl, jsem čavl, tak je to dobrý. Takže oni mě jako nevzali na první pokus na tu konzervatoř s tím, ano. Že prostě jsem příliš takový nevyspělej a jako... Jsi moc dítě ještě. Moc dítě. Tak já jsem šel na knihkupce. Aha. Já jsem 3 roky studoval na knihkupce, kde jsem musel hodně číst, což mě bavilo. To ti bylo ku prospěchu? To mi bylo ku prospěchu. V té době jsem byl sečtělej asi 3 roky. No pak jsem šel na tu konzervatoř a... Znova? Tam, znova to mě vzali už hned, ale tam už jsem potom jako přestal být sečtělej. No tam už se to už se přestal věnovat. To... Tam je možná je to z nějakého traumatu. A je taky to, má tvoje... Mě, no. Jo. Napoleonský mám trošku. Ne napoleonský, tak ono. Tak je to tak, já třeba miluju, ona, když si veme podpatky, my někam jdeme do společnosti, což se nestává, já jsem dost plachej. Já taky, no. Jo, no. A když jdeme a prostě ona jde vedle mě, se nese, ještě má třeba podpatky, takže pak je o hlavu větší než já. Krásná, vedle a tam ní. Se budí ten vlastnický no, a já pocit. Vedle ní, přesně. To je všechno no, moje. A tam ten prostě neurotický buldoček, se to tam no. Moje. No. Co na ní čumíš? Ale... A je o hodně vyšší tvoje žena? Ona je herečka v Kladně, vy? Herečka v Kladně, no. No a ona je o hodně vyšší? No, tak to není až takový problém. Ne, no, je skoro o hlavu, o půlku. No nevím, jak máš vysokou hlavu, ale nevím, jak to má tvoje paní, ale Ivanka má pocit, že malí lidi mají hrozně smutný život. Já jsem jí vysvětloval, že my žijeme celkem spokojeně a někdy koukáme s lítostí na ty vysoký zase, ale ona se tváří, že lidi, co jsou jako takhle malí, že jsou jako v podstatě trošku chudáci, že mají takový život při zemi, jí to přijde. To no nemá to já se tvoje tak paní. Snažím působit neustále. No a tvoje jako, paní to nemá těžký. Tohle? Ale asi jo, asi se jí to líbí, když je sam... Ne, ale ono to je citlivá věc, dva manželé herci. K tomu ještě tenhle aspekt, že ona je, já nevěděl, že máme tolik společných bodů. Protože to je citlivá věc, ono, herecká dvojice je vůbec citlivá věc. Hmm. Myslím si, a nemyslíš si to? No myslím si to, protože my se nevídáme. No to nemyslím ani tohle, to je taky jako problém, že ty představení, pokud hrajete každý v jiném divadle, no, tak... No, ale může být i problém, když pak spolu hodně hrajete. No ale my spolu nehrajeme skoro vůbec. Vůbec. Což si myslím, že je dobrý. A moje tak. Manželka zase tím, že má tu výhodu, že jako ví, o co se jedná, tak velmi dobře snáší všechny takové ty moje jako manýry princeznovský, když se hroutím před ale, premiérou a jako no ale jsem dost nesnesitelný. Hodnocení bývá. Hodnocení, takový. Aha, tam je to. Protože se to... až tak jako nehodnotíme. Ne. Jako opatrně. Protože ta žena, která to nedělá, tak ta to tak jako obdivuje, že vůbec to divadlo zvládne, že herečka na to takhle rozhodně nekouká. A řekne ti žena, tam si zmrskal ten monolog nebo něco takového? Hele, neřekne. Ne. Ne, ne. My se tak jako podporujeme. To je dobrá žena. No, je to dobrá žena. Je to dobrá. Mě taky Ivanka podporuje. Já jsem to viděl, jo, je to tak, to můžu potvrdit. No. Taky mi dělá to, že se takhle mě opírá furt. No tak to je asi zvyk vysokých žen, co mají menší herce, že se o ně opírají jako o stolek a zase jim můžeme poskytnout něco, co vysoký chlap nemá. No, ale druhá pravda je, že... A oni mohla třeba poslední Marišu národním divadlu. Ne, ale oni přišli od někud z Itálie, nebo co? Oni nepřišli z Itálie přišli... V 17. století nějaký, vím, že to byli kominíci a jmenovali se úplně jinak. Jmenovali se Penone, aha. Což zní jak těstoviny, ale... A nevím, jak se stalo, asi nějakým omylem to někdo potom přepsal na Benony a... No, protože já tady. Pamatuju tvýho dědečka, ten se jmenoval Silvio, že jo? Ten se jmenoval Silvio, no. To nebyl Ital. Ale vypadal jako Ital teda. Jo. A já ale nevypadal. Jako v dobrým slova smyslu. No, ty už seš takovej zčeštělej malinko. Jo.
Protože já jsem nedávno četl, že je statisticky prokázaný, že tam každý z těch lidí, jako třeba ty a tvoje paní, ano, mají ještě 3 takový rezervní partnery, s kterými asi hodně korespondujou. Kdyby se jim tenhle vztah případně rozpadl, tak by měli jako rozkonverzovaný už další. Tak jsem si říkal, to mě se to teda netýká, ale... mám stovky, ale já moc jako s tím neodepisuju. Ne. Jo, ty se jenom pokocháš, jo, jo. Skáče ty čísla jenom, já vidím jen ty čísla. Počochníš a vypneš. No. No a žádný problém... Třeba já mám takovej ten sledovací, jak tam dáváš jenom fotky, Instagram nebo no. Vůbec jsem to nechtěl, ale pak jsem teda vlastně musel, abych měl právě takovou nějakou, jako řekněme, platformu, kde mi ty fanoušci, faninky můžou něco napsat. Já jich tam mám asi, promiň, 70 000 nebo víc a 95% jsou ženy. Tak to jsem já nevím proč, ale to mám. To já bych se tím nezaobíral, proč, to je výborně. Děkuju. No představ si, že by to byli chlapi. No bylo by to podezřelý. To by bylo tady, jako... Něco dělám blbě. Na zamyšlení, to jako... Co potřebujete, nebo o co jde, ale tohle je dobrý, nebo tohle je pozitivní. A druhá věc je, tak ono to vnáší pak někdy určitý napětí do těch vztahů, že jo? U vás ne? Tady je horko. Ne, já myslím, že ne. Právě říkám, moje manželka je fakt tomhle jako velmi statečná taková, že to... To tady to bylo, jako... takovej lech povídal. Pak jsme tady měli, hele... S romantickýma příběhama. Moje žena je velmi statečná. Zajímavé, že jsi řekl statečná, to znamená, že něčemu čelí. No ne, tak čelí tomu, že mě obdivujou ženy hodně, no. No to je dospívání. Takže já jsem vždycky byl, jako jsem bavil a tak jsem jako glosoval na těch večírcích, ale to bylo všechno, že jo? Protože potom tam byly ty bousatý, prostě 14-letý, podivený. A ty si je odváděli, ty holky a... No to já byl taky nejlepší rádio na Mejdanu a oni se rozešli beze mě, že jo. No to je ono, no tak to má. A ještě jsem slyšel v pokojích, jak se smějou těm mém historkám. No. Tak to je takový rouskovo téma. Já jsem prostě se oblík a... šel jsem zdarma domů. A říkal jsem si, seš jako blbý rádio, no. To je takový příběh, ale tak na druhou stranu je vidět z tohle toho, že to je jinak. No a tohle ten muzikál, tak muzikalismus nedělal, viď? No vůbec. Tohle první. A budeme tomu říkat teda už muzikál. To je muzikál. Je to muzikál. Jakmile tam zaspíváš, je to muzikál. Já jsem měl dohodu s divadlem, že to nebude muzikál a že nebudu muset tančit a zpívat, což teda musím. Ale tam skoro nic neděláš. Říkám, tak to na taxi říkám, ale je to činoherec. Já jsem jako činoherec a tohle musím teda dělat. Ale... Milém, podle toho to taky vypadá, že jo. A tančíš dobře tam? Já dokonce jsem si říkal, že možná ale... si chtěl kdysi tančit. Když jsem to viděl. Nechtěl. Že to máte v rodině. Ne, vůbec, naopak. Já ne. Jsem... To byly ty předměty na škole, kterým já jsem se hrozně jako vyhýbal. Zpěv, tanec, to já jsem radši byl... No tak tady, právě, tady toho je dosyt a myslím, že docela to přijímou lidi dobře. Já mám spíš pocit, že se dost jako ztrácím teda, ale... Ne, to ne, ale druhá pravda je, že ono to má někdy půvab, když to není tak úplně muzikál, když činoherec umí aspoň trochu zaspívat a zatančit, tak je to jenom dobře. Trošku. A pro tebe to je zpestření. Žonglovat trošku. No, tak je to zpestření. Já taky hrozně makám, že jo? Já jsem úplně vyřízený. No, ale tak na druhou stranu je pravda, že u diváků to má často jiné efekty, negativní role a herce to někdy baví, protože to má jiný šmak než... No tak šmak, jako já jsem nic neplánoval. Máme premiéru 21. Já jsem si říkal, že si 20. večer pustím Dívku na koštěti, ale má to obšlehnu. No, když jo. Říkal, to je pěkně udělaný, ta figura, je to hotový. Já jsem na tom makal poctivě. To úplně stejně. Jako to makal poctivě. A to jsem tak... si splet, že jo? To já jsem právě nevěděl, že budeme tančit a zpívat, no, což je... No, ale to se musí. To se musí? No. Protože jsou tam kouzla taky. Jsou tam kouzla, no, je to něco příštěné, je to musí... krásný, je to krásný, ale to, když musí nemáte být představu... čas na ty kouzla, musíš mezi tím tančit. Normálně, když se zkouší divadlo, tak většinou herci nechtějí zkoušet divadlo a schovávají se různě jako v šatnách a v šálách a v zákulisí. Tady je to úplně jinak. Tady se jako děje tolik věcí v tom zákulisí. Tam jezdí kulisy prostě 5metrový, asi 4. To zákulisí je mlinkatý. Do toho tam jsou kouzla, který dělá Roman Štabrňák, takže tam všude číhají pasti. A dostat se, takže my vlastně chceme být furt na jevišti.
Protože jediný bezpečný místo, kde se mi nemůže nic stát, je jeviště. Já chci podhrát. To je jako, šílený, že dostat se ze šatny na jeviště, to je opravdu, to kdyby někdo natáčel, jako prvních pět minut toho, jak my se dostáváme tam, tak to je asi stejný jako prvních pět minut Zachraňte Wayna Ryana prostě. No tak, utíkej! Ne, to je daný tím, že to nebylo stavěné jako divadlo, ale jako kino. Tam byl dřív jeden projektor a u něj jeden promítač. A nebo tam bylo v zákulisí prostě na servis plátna, no a dneska nás je tam 30 herců, tak je to dobrodružství, ale je to krásný. Jako, je to krásný a bude to krásný. Doufejme, no tak uvidíme. Jako to makal prostě. A to jsem tak, si splet, že jo? To já jsem právě nevěděl, že budeme tančit a zpívat, no, což je. No ale to se musí. To se musí? No, protože jsou tam kouzla taky. Jsou tam kouzla, no, je to něco příště, je to musí, krásný, je to krásný, ale to, když musí být čas na ty kouzla, musíš mezi tím tančit. Normálně, když se zkouší divadlo, tak většinou herci nechtějí zkoušet divadlo a schovávají se různě jako v šatnách a v šálách a v zákulisí. Tady je to úplně jinak, tady se jako děje tolik věcí v tom zákulisí, tam jezdí kulisy prostě pětimetrový, asi čtyři, to zákulisí je mlinkatý. Do toho tam jsou kouzla, který dělá Roman Štabrňák, takže tam všude číhají pasti. A dostat se, takže my vlastně chceme být furt na jevišti, protože jediný bezpečný místo, kde se mi nemůže nic stát, je jeviště. Já chci furt hrát. Je to šílený, že dostat se ze šatny na jeviště, to je opravdu. To, kdyby někdo natáčel, jako prvních pět minut toho, jak my se dostáváme tam, tak to je asi stejný jako prvních pět minut Zachraňte Wayna Ryana prostě. No tak, utíkej! Ne, to je daný tím, že to nebylo stavěné jako divadlo, ale jako kino. Tam byl dřív jeden projektor a u něj jeden promítač. A nebo tam bylo v zákulisí prostě na servis plátna, no a dneska nás je tam 30 herců, tak je to dobrodružství, ale je to krásný. Jako, je to krásný a bude to krásný. Doufejme, no tak uvidíme. Ale na druhou stranu, kdyby si ty mohl teďko vybrat, co by si udělal za divadlo, tak co by si udělal? Jako představení? No. No ne, no máš pravdu, že já jsem jako nadšenej z tohohle. Ne, ale co by si udělal ty? Jako, kdyby si teďko mohl říct, tohle mám hotový a teďko bych si rád udělal něco podle svého gusta. Tak kam bys tak hrábnul, nemyslím přímo titul, ale žánr. Já vůbec teď nic nedělal, já bych si tady nejradši takhle natáhl a... Jseš tak unavený, z čeho? Jsi mladý, čověče? No jo, tak my máme 8-hodinový zkoušky, já jsem ještě do půl sedmý visel. Špatně jsem si natáhl kšírky, takže mě to skříplo. Já vím, a tak to tam bylo máme dneska. Takový různý, jako akrobatický. No, akrobatický visíš, no. Zkus si tam viset. To není jen tak? Já tam visím v jiným představu. Tam vždycky někdo visí. To, tam to divadlo stojí na tom, že vždycky někdo visí, ale ne, ale tak zas při tvým věku a energii nemůžeš být unavený. No neměl bych být, ale no, to je to, jak jsem říkal, že já už jsem v tom divadle zestarnul v těch 11 letech. A v té době mám takový ty... A životosprávu máš dobrou? Strašnou. Jo. Já třeba posledních 14 dní jenom jim bonbony a piju kafe. No ne tak, protože když se nacpu a pak tam půjdu... Hele, ale tvůj táta měl něco se žaludkem, on s tím prudil už od 15. To já jsem zdědil, no, to je chronický zánět žaludku. To... U něj bylo zajímavý, že on tu nemoc popisoval tak pyšně, že to vypadalo, že se vytahuje, že jí má. Protože se tam jmenuje gastritída. To... Říkal, já mám gastritídu a tvářil se jako, že dostal nějaký poukaz ze zahraničí. A... Pak teda na druhou stranu, když já něco dělat, tak říkal, to nemůžu, protože mám tu gastritu. No, a pak říkal, že jde někam k doktorovi, a když jsme říkali kam, tak říkal, že jde ke specialistům na gastritídu. Že to vypadalo, že on je nějaká společenská tak vrstva. Kdybych nepřišel na premiéru, tak jsem šel. Tak jsi šel s otcem na gastritídu. Ne, ale tak je druhá pravda, že nakonec přines nějakou dokumentaci, která dokládala problémy se žaludkem. Ale podívej, a jak to měl táta s tebou, třeba s tím učením a tak, byl liberální? Když jsi studoval ty střední školy a tak. No, nikdy mi vlastně rodiče jako nebránili v ničem. No, jestli tě nutil naopak. Ne, to vůbec ne. To vůbec. Je správný, to si nemohl dovolit, já bych mu připomněl, jak studoval on. To si nemohl dovolit. Jako já jsem byl špatný student teda. Ale protože to nevadí, myslím, hlavně když jsi docházel. No moc jsem nedocházel. Jo, tak vy to máte rodový.
Já jsem docházel, ještě když jsem studoval na toho knihkupce, tak jsem byl jako hodnej, slušnej. Ale na té konzervatoři jsem prakticky nebyl vlastně. Tam. Tak tam se nemuselo být. Tak to je umění, součástí umění je inspirace, ano. To k tomu patří. No nicméně, tak tady se teď uvidíme, já ti tam udělám tu supervizi, protože já vlastně bych na to měl mít nějaký autorský práva, nebo co? No, já taky čekám nějaké jako připomínky, ještě zatím nic. Dostaneš, dělám to pěkně. Je. Dostaneš. Ne, zatím to je bez připomínek. Štěpán Benony. Tak ono to souvisí s tím, kdo dělá bulvár. Oni si říkají, to nemůže být normální tohle. No, ty spolu něco mají. Určitě, když si tak rozumějí, když se tak smejí. No a už se je boskávali, a na jevisko, tak určitě něco spolu. Ale uznejte, ono to má určitý dopad, když takhle žena je herečka, hraje s mužem a mají spolu milostný scén. A teď to třeba zkoušej měsíc denně. To má svůj význam, ne? No, určitý dopad tam být může. Může, ale to je zvláštní, že většinou ty milostné scény se točí a čím první den. No, ale já nemyslím milostný scén. Já myslím, když zkoušíte třeba v divadle a máte tam milostnou scénu, nemyslím jako ve filmu a nějaký vztah vyjádřený a tak dále. Teď se to dva měsíce denně spolu zkouší. Teď si říkáte věty, které doma si ani neříkáte. Jsou často chytřejší, protože doma to je jenom taková základní hantýrka. Takže to může nabít velice snadno oba z těch partnerů dojem, že tohle skutečně má hodnotu. Nebo že tam je ten vztah, že jo? Protože lidi v jiných profesích, že by si sekretářka s náměstkem začali recitovat doma, nebo no, co? Recitovat ne, ale čiž si rozumeju. Abo například taky no, ale tady si nerozumíte, vy začnete zkoušet, vyhrajete královnu, on krále. Já vím, co chci povedat, no. Jasné, chápu. Tak jako nedá se popřít. Že procitnou. Ne, že to může mít průnik do té psychiky, jako. No může, ale mně se to... Vám se to nestalo? Ne. No, ale já vždycky říkám, to je daň té profesi, že my se hodně potkáváme. Ano, ano, je to nebezpečné. Ano, je zatímco to v jiných profesích on chodí 20 let do jedné kanceláře, no a pak ho povýšejí po tom, co umře ten jeho nadřízený a pokračuje v tom zase, a pak tam, co by se tam jako sehrálo. No ano. Pak vezme sekretářku a to je životní vzrušení, když to nedopadne, tak má 20 let volno. No. Ale to je možno u vás, ale já musím povedať, že nie, lebo vy keď skúšate, tak áno, samozrejme sú tam city, hrajete, ale ono, keď sa človek prezlečie potom z toho kostýmu do toho súčasného a idete do bufetu na kávu, tak zrazu teda ja sa pozeráte na toho človeka a hovoríte si, čeče, na tom javisku a v tom kostýme je lepší. No to tak je. Víš, ta ilúzia odíde a už ano. Je ta realita. Zostane jen ta troska. Ten... No a už jako... Už je to jinak. No. No a prosím vás, tak vy jste tady byla teda po dlouhý době v Praze teďko. No. To nás těší, že díky nám. No, ale přece to není žádný problém. Tady vlakem je člověk za 3,5, za 4 hodiny. Prosím vás, víte, co se mi stalo? Išla jsem sem vlakom, já stále chodím autem, ale fakt jsem unavená, mám po premiér. Tak si hovorím, všetci mi hovorí, choď vlakom, ano, tak jsem išla. Já takhle. No, tak jsem přišla, sadla jsem si do vagónu, hovorím, ano, 73. A za chvilku... Si pamatujete to číslo do teďka? Mm-hmm. A za chvilku přišla ta paní, čo tam nosí tu vodu a já jsem mi ukázala, že kde sedím, ona hovorí, no ale vy máte prvú triedu, toto je druhá, ježe. Aha. No tak som išla a ja viem, prosím vás, ktorý to je vozeň? No to musíte prejsť cez tie vozne. Tak ja blondína, tak som tam prešla cez tie vozeň. Už som si sadla do tej prvej triedy a v Brne pristúpi taký mladý muž a hovorí, tam sedím ja. Ja viem, jak je to? Ja viem 73? Aj on 73. No a to má kde ďalší vozeň? Ja viem, to nie je možné. A to je ešte podľa vozňov. Tak ja som si... Tak je to vaše první cesta moderním vlakem. Tak každému jsem se ospravedlnil, že prepáči, já cestujem tak druhýkrát vlakom, ale to bylo úžasné. Ale nakonec jste zůstala teda tam, co jste měla být, nebo dostala jste se tam? Dostala jsem se tam konečně. No a bylo to krásný, ne? Krásný, užila jsem si to. A klid? Ano, klid, no, akurát tam seděli taky traja mladí biznismeni, stále rozprávali o tom, jak jim to tam jde, teda v té firme a prostě se tam, stále tam ťukali do těch mobilů. To pak někdy jsou takzvaně tichý vozy. Aha. Tam nesmějí děti a když takhle kecají, tak je můžete říct, ať jsou ticho. Aha. Já jsem byla na také dovolenky s kamarádkou, jsme si vybrali taky hotel, že tam nesmí jít děti. Ano. Někdy si chcete oddychnout. Ano. A fakt to mě, a jsou také hotely, že... No to je hodně. No, to jsem ani nevěděla, no vidíte. No. Já myslím, že se to bude rozšiřovat, že budou hotely, kde nebudou muži a hotely, kde nebudou ženy. Ty bydlíš někde na sídlišti, nebo co?
Že nádherný. Jak to? Možná v zahraničí ano, ale na Slovensku. No ne, pak je ta italská verze, ten má hned kytaru a tohle, to je podvod celý. To je divadlo, že jo? No ano, ale pekné. Já si myslím, že každá žena by to trošku tak očakávala, že by, nie že by muž zaspíval, ale že by ju tak obdivoval. Lebo já si myslím, že keď muž bude obdivovat tu ženu, tak jej žena povie, hele, ty jsi taky milý, aj pekný. Myslíte, že řekne? Tak určitě. To se pletete. Tak to. Já jsem takhle párkrát dřel, hele, a řekla, jdi už do hajzlu, ty. To ne. To může být taková ztráta času jak nic, to nejde takhle zase jako. No taky ta žena musí dát najevo, že se jí to líbí, to tak jak si poslouchat nebo to není tak jednoduchý přece, tak přece já vás to nebudu učit. No to určitě ne, ale víte, co hovorí se, že z psychologického hlediska je dobré, keď pochválíme či dieťa, muža, ženu a každý den bychom se mali v podstatě čem objať. Strašně no, málo se objím. Mě třeba obejmou proti mý vůli. Ano? Ano. A co potom robíte? No nic, snažím se počkat, až to sevření přejde a pak pokračuju v práci. Ale to jsou lidi, kteří jsou závislí na tom doteku. A pak jsou takový typy jako já, který nejsme tak závislí na tom doteku, protože jsme takový jezevcoidní. A třeba mojí paní musím vysvětlovat, že já pořád na něco myslím. Pořád. Někdy i na to, proč na nic nemyslím, ale to v obětí mě vyruší. Jako. Rozumíte? Chápete to? Chápem, já to úplně chápem. Já se úplně leknu, co zas je. No. Co zase chce? Ne, chce, ale že je to něco, jako jestli něco stalo, nebo tak. No a na druhou stranu, no a vy, když si teda můžete vybrat, jako z toho, co tak děláte, tak i v rámci toho, že pracujete v televizi a tak dále, tak co vás baví? No, já musím povedať, že mě baví velmi divadlo. Jo. Protože tam je ta kouzelná věc, že vás nikto nestopne a ještě raz a poďte odzadu. To je hrozné. Prostě a máte tých divákov a tam cítíte tu energiu. A ta filmovačka tiež je zaujímavá, keď točíte s nejakým zaujímavým hercom. To je svině. To je svině. Ale tak to jste teďko nedávno točila, že jo? Ano, to jsem nedávno točila. A... No a když máte dobovku nebo moderní věc, tak co máte radši? No dobovky, tam je někdy ten korzet, to je, to se v tom, to je, počujete, to musíte stále takto sedět. Nevíte, či si máte ten obed dať, alebo nie. Já vím, ale taky je to zajímavé, že ženy mají korzet, no. To nemáme. Ale ono to drží trošku je chrbát a tak lepší. No, kdyby to pověhovovalo, kdybych měl korzet. No, len ty svaly se zase uvolní a potom to člověk, když se rozvíja, že tak to mě je hotový. Doma jako, to je jedno. A to je jako, že člověk chvíli vypadá, no, a vlastně na konstrukci, no. Ale ženy to mají od jak živa, řadu takových pomůcek. To je zajímavé, že se to pro muže vůbec... Tak trošku, myslím, taky už si dělají nějaký takový, jsem viděl divný kusy na sobě, měli některý chlapy. A takový, jako podpěry nějaký. Mají, no, aby možná lepší vyzeral, alebo mají stěhovací opasky. Jo, to je pravda, ty pasy, že jo. No. Si koupím asi. Myslíte, že to je dobrý? No čo? No takže člověk takový jako pěkný. No taky budete něco točit, tak a budete hrát nějakého... Ne, když budu točit, no co s tím, ale do civilu. Do civilu? No ale blbý je to, vzít si to před večeří je blbý. Jako. No tak to ano, to se nenajíte. No najím, ale musím si sundat ten pás, nejistě. A potom se už nedá. A pak už si ho zase nemůžu dát, protože škoda večeře, že jo? No. No ale, a jak vy na to koukáte teďko, ty mladý holky, ty se všechny předělávají za běhu, sledujete to? No ano, ale jsou hlavně mladé, to je... Já vím, oni to považují za standard, pro ně to je standard. No, to je také smutné, že my v jejich věku jsme prežívali úplně něco jiné. Já vím, a tak to je náš problém, oni mají tohle. A druhá pravda je, oni to berou jako koníčka, teď si udělám takovýhle oči. A teď jsem dostala nápad na bradu a mají to jako... Jako no tak, hobby. No je to hobby, no ale čo s tím, no tak já iba můžem... A chlapi to mají místo aut, my jsme leželi pod autama a furt ladili něco a oni si ladějí ty družky, partnerky. No ladí. A teď jsem jí koupil zadek nový. To už je úplně někde jinde. No tak to je jejich doba, ale je to drahý, víte to, jo? No je. To
ona ho, ta holka přijde na pěkný prachy. No. A on ji udělá krásnou, ona pak odejde. No. To je to. No, to je hrozný. No. Si jako vyšperil, jak říkal, já znám takový případ. Říká, já jsem si ji vytunil a ona odešla. A tam ten s ní třeba chodí jenom proto, že ví, kolik to stálo. No, to je hrozné. Není, ale tak musí to člověk přijmout s tím klidem té doby, tak nad náma se taky pohoršovali, co je všechno hrozný, jak máme zarostlý vlasy, hlavy a tohle. Tak jako člověk minulost tak si má jinou než přítomnost a tak to musí vnímat. No. Ano, ale že oni se rozprávají přes telefon. No. A podle mě ztrácejí tak nějaké vášně a přímý kontakt a začínají být strašně taky sedaví, nešportují. Já si myslím, a jak vy jste na tom s telefonem a s těma věcmi? Já ho tu ani nemám. No tady ho nemůžete mít, protože co byste tady s ním dělala, že byste tady seděla? No to počkejte, to někteří naši herci pomalu, já vím, to nemyslíte vážně? Oni pomalu chodí na javisko s telefonem. To všude. To je hrozné. Ve všude. No. Teda herce ani tolik ne, ale často ty mladší a tak dále. A taky se koukají na Facebook a na ty sociální sítě, co se děje. A nebo jim posílají... Prejisto to, aby jsem něčo... Ne, posílají fotku, že teď byli na jevišti. No. Na takovou... To nemám. V tom telefonu třeba, že jo? Tak... Co? Někdo tam má text třeba v tom nebo, telefonu. To mám já. Tak, no, já vím. Ale já ho tam mám, když zkouším, protože se to podle toho učím, víš? Protože tyhle mladíci chodí s papírama, to já mám moderní technologie a jenom skáču po svých cenách. Mě tady bude jebarela, tam chodí papírama. Má tam počkrtáno. To má velkou výhodu, protože já léta už zkouším jenom s mobilem, tam mám scénář. Svoje scény mám poznačený, takže já skáču po svých scénách, žádný nepřed, vidím, kolik mě toho ještě zbývá, kde jsem všechno. Já uprednostňuji papír. Já vím. Je to taková klasika, ale já jsem jenom to tady chtěl vysvětlit, že já si tu techniku podřídím té práci a je to pro mě daleko užitečnější, než chodit s papírem. A který je to, teď je to zašmudlaný celý. A já si tam můžu i napsat poznámku. Benony mě sere a nevidí. A nevidí to. To je jenom moje. A hned to můžu sdílet s Ivankou. A ona napíše, to se ti nedivím. To je krásné. No. Ale tak jinak používáte? Používám telefon na telefonování, na nějaké maily a na písaní SMSiek a to je tak všechno. No ale tak dobrý, to stačí. No úplně to stačí, ano. Lebo mám pocit, že to bere strašně veľa času. To taky bere. No tak ale čemu ho jinak věnujete? Čemu ho věnujem? Už jak jste si odkašlala, bylo jasný, že hned neodpovídat nebudete. Ne. Svojím kamarádkám... svojmu dieťaťu samozrejme. A keď mám viacej času, tak aj po predstavení idem do kina. Do kina? Jo. To milujem. Stefanov všech filmov. Mm-hmm. Ja to milujem. Proste tam vypnem hlavu. Tam tiež nie sú reklamy na šťastie. Nikto vás neruší. Ne to chápu. No, to je úžasná. Akože to je úžasná vec. A budou hotely, kde nebude nikdo dokonce. Ty budou nejdražší ze všech. Alebo budou hotely, kde budou to ono, ona. A nebo tak. Už to pomaličky, že? To už a 43 být... pohlaví. Šišma. Teď jsem to čet. Vás to nějak děsí? Ano. Proč? Tak už já nebudeme, že dámy a páni, a ako se budeme teda volat? Pekný no večer, ahoj všichni. Dáte. Ahoj všichni. Ale já to vítám naopak, já se k tomu hlásím. Ano? Hm? No a protože se, dobře, však hlásme se všetci, ale že no. Můžete povedat dámy a páni a my všichni. A dámy a páni nebude, bude ahoj všichni, protože dokonce někdo může přijít jako dáma a odchází jako pán. Tak to ano. No tak to tak je, to si určujete vy, to je ta úplná odluka pohlaví od státu a sloboda. A všechno závisí na pocitu. No. Jak se cítíte pocitově? A jestli máte tenhle pocit, tak vám to nemůže nikdo bránit, tak já to vítám, protože je to další svoboda, která mě předtím nenapadla ani. Já myslel, že jsem obklíčený tím, že jsem jako muž, ale oni říkají, že pohlaví v tom nehraje vůbec žádnou roli. Nebo to, jak se cítíte. A já se od té doby cítím různě.
Já se zatím cítím jako žena, zatím si to tak udržujem, snažím se. No tak nesmíte být nesmělá, musíte být odvážnější. Já jsem odvážná právě. Řekněte si ráno, jsem skutečně jenom žena. Ježišme. Tak to? No tak nějak. A co mě vede k tomu, že jsem jenom žena? Ale je pravda, já jsem hrála u nás v Národnom divadle Shakespearea, Ako se vám páči, a hrála jsem muža. No. A vám poviem, toľko fandník som mala. No. Oni mi hovorili, počuť, ty by si mala byť chlap. To som teda pocítila, človeče, no. A tam som pocítila, jak ženy bažia po chlapskej náklonnosti, takej trošku ženštilej, lebo ja som bola taký jemný ten chlap, že som ich tak pohladkala, porozprávala. No to teď je, to je trend takový, no. Oni sú akový celý pastelový a mají brejle a to sú akový vyholené, a metrosexuálové a takový, oni jsou jako z výlohy a tak. Já jsem ještě ta stará taková, jako si jeskyně kančí doba. To bylo špatně, ale to dneska je úplně nepřípustný, to už dneska je vlastně jako oblast veteriny a tak. To nejde, to nemyslím, ale sám jsem se na sebe nedávno podíval do zrcadla, tak jsem se zarděl před sebou. Takže jsem jako dostal takový hezký pocit ze sebe. Hej. No, pak jsem si říkal, že jsem se možná zbláznil, ale nevím, je to možná právě ten trend. Ale tak ten trend takovej je, on jiný nebude, tak se mu musí vystříc. No, například je můj 13-ročný syn, je teraz v také pubertě a jemu se páče, on mi povedal, že mami, mně se páčí velké ženy. Počkejte, vy jste ukazovala takhle. Ano, no, tak. Jako v tomhle smyslu. Ako sa u nás hovorí korpulentnější dámy. Korpulentné. No, tak to je normálně, to je zdravý chlapec. No, tak se těším. No. Vy se těšíte? No samozřejmě, že se těším, že se mu páče prostě ženy. Ženy typu možno Venu. Já vím, ale to je teď, to on pak dostane rozum. Ne. A pochopí, že svět je pestrý a tak dále, že by se ochuzoval taky, že jo, kdyby byl třeba... Je to možné, samozřejmě, no. Je to možné. Proč by byl jenom muž? No ne, tak to je jako, že budeme hrát jenom nohejbal, nebo co, na co jsou míčové hry, no tak si dáme nohejbal, volejbal, vybírat takhle. Takže taky všestranný. No, teď vám říkám, je evidovaných 43 pohlaví. To je dobře. Já nemám úplný přel, já se naopak do toho chci pustit teď přes víkend. Se chci podívat, co všechno bych mohl být. Vážně? No, no přece neustrnu. No tak to ne. No a proč bych měl žít chudej život, když ostatní jsou na karnevalu, ale... A já jako starý brumna budu pro? Myslíte, že ne? No, viete čo, toto je pre mňa taká téma, že na to ani nie, že neviem odpovedať, ani sa o tom baviť, ale pre mňa ešte je to stále také, lebo vidím, čo ľudí baví napríklad v divadle, že hráme naozaj, že muž a žena lásku a že sa hádame a to vidím, že či je vtedy divadlo plné, alebo keď hráme také nejaké hry, není plné. Každý chce vidieť tú lásku, no, tú ako historii, no. Jasné, že to chce. No, ako v divadle je to dobrý. No, aj v televizi. Se to koukají jako na historii, jako na minulost, jako. Jak šel svět. Jako dinosauři se měli rádi. No. Já taky ze života zvířat nebo cesta do pravěku, to mě baví. Jak to bylo. No to ano, no. No ale to neznamená, že to tak je. Jak to bylo. Proto chodí a Národní divadlo, je určitý muzeum toho času taky, že některým, no tak to jo, ale je třeba jít tomu vstříc naopak. No, ne to věřím a jako musím říct, že já když jsem si to čet v tom vašem popisu, tak ono to působí jako taková nabídka na pohádku, nebo že někdo vymyslel takový seriál, který by to, a než jsem zjistil, že vy to popisujete jako svůj osobní příběh. Jako ono, popravdě řečeno, já kdybych to někde četl, tak bych tomu asi taky nevěřil. No bodej, no tak to... Jo, protože ono, těch momentů je tolik, které jsou tak neuvěřitelné, protože jako tohle byl jeden z příběhů, ale tam byly třeba další příběhy, kdy... Kde tam? No v tom
tunelu v tom komatu. V tom tunelu? Hmm? A myslím, v Buckinghamu teď. Ne, tam. Se vás tam sešlo víc, co jste byli předtím v tunelu? Ne, byl jsem teda... Tam bych začal mít podezření potom. Že to byla nějaká jiná akce, jako. Ne, tam jsem byl jiný, ale třeba v tom komatu, v tom tunelu, když jsem byl, tak jsem tam potkal třeba dvě dámy, které prostě se někdy objevily v mém životě a najednou jsme začali společně vymýšlet taky nějaký projekt. Mm-hmm. Jo, takže to na tom není to zajímavé, ale potom já, když jsem na tom áru ležel, když už jsem se probudil, tak tyhle ty dvě dámy, které prostě se nikdy předtím neznaly, se nepotkaly, najednou stály spolu u mé postele. A teď strašně zajímavé na tom bylo to, že v tom komatu jsme se bavili, že jsme se všichni znali a jako řešili jsme nějaký ten další projekt a oni tam stáli u té postele a teď si prostě vykali a něco a jim říkám, hele, jako co to tady přede mnou hrajete, jako proč si vykáte, když se všichni známe a řešíme tady tohle. Jo, takže to bylo takové jako strašně... Prosím vás, vy to popisujete tak, že člověk by měl až chuť odskočit si do komatu. No, jako... Já samozřejmě... Ten se má, ten je po mrtvici, hele. Já samozřejmě nevím, jestli to takhle má jakoby každý, jo. Jestli je to díky tomu, ne, ale že... je pravda, že já mám svý přátelé, kteří byli v umělém spánku, ale je to podobný, nebyl to tunel, ale podobný ty dojmy a zážitky. No. Jako opravdu... Jako nedostali pak teda cenu 8. listopadu. Tak. A nezdálo se jim to, ale jako má to hodně společných rysů. Jako ono... Je opravdu otázka, jestli je to díky tomu, jak je člověk nastavený, jestli je to prostě pozitivně nastavený celý ten život, tak i tyhle ty věci vnímá jakoby pozitivně nebo minimálně se na tom snaží najít něco pozitivního. Ale to s tou cenou, to je skoro k neuvěření. No to je, to jako to je... 8. listopadu a pak vám to teda 8. jako to, že člověk potkává, to všechno jako vlastně má logickou nějakou konsekvenci jako... s tím mozkem a tak dále, ale když už jsou tam i data... No, jako to je, jako je to úplně neuvěřitelné, že víte ten den a víte, že něco dostanete a vy vlastně pak čekáte, jestli to přijde nebo ne. A teď já si představu, jak čekám leta v komatu, jestli něco dostanu, ale... No ne, a aby se člověk dostal se z toho komatu, musí vrátit zpátky, že? Ale to je pravda, to je motivace k tomu dostat se zpátky, abych tak něco... Jako ono...